Česká filmová a televizní akademie uvádí nominace na výroční ceny Český lev. Ta hudba vycházela z těch obrazů, z těch krásných záběrů výtvarných, takže ta hudba to celý propuje jako řeka. Máme tam takovou pasáž hodně rádi, kdy se z té jízdy se to najednou otočí jakoby do stromu, společně s tou kamerou se zvedá a rozšiřuje se jakoby do toho prostoru. My jsme se domluvili od začátku, že ta hudba by měla být téměř až polovinou emočního dopadu toho filmu. Nejtěžší byla scéna, ve které se snaží Bohuslav Horák zastihnout svou ženu ještě předtím, než jí zatkne STB. I have visitors. Ta je stříhaná úplně přesně na sekundy a ten si nejvíc považuje. Zadání bylo nebát se tvořit jakoby hravou hudbu, protože ten film sám o sobě je hodně hravě pojatý. Září hvězdy tam v nebeské dáli, pozvednout tlamu už mi nejde. A to mě dřív člověkem nazývali, na tisíce poem znělo ve mně. Těmhle packama jsem však nemohl psát, já už jsem jak to zvíře němý. Mé jméno mi z hlavy vítr vybal snad. Da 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 da, da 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 da. Rozhodl jsem se připravit několik jednoduchých a univerzálně použitelných hudebních motivů a ty jsem pak v průběhu práce na všech třech filmech svěřoval různým nástrojům v různých aranžmá. Většina skladatelů má rád hudbu o filme, keď má priestor. Začínal jsem několikrát tu hudbu písať. Ta moja prvá hudba byla velmi pomalá. Ten film musel mít 5 hodin třeba. Keby som to mal jednoducho vysloviť, sú to spomienky staršieho človeka na mladosť. Český lev 10. března na ČT1.